Čau, všichni vás zdraví, tady Jose. Dneska jsme s Mončou vyrazili do Varšavy. Ahoj. Kde se tady koná Gymkhana GRID, mistrovství světa v Gymkhaně. Máme za sebou úmornou cestu. Zas tak úmorná nebyla, ne? No zas tak úmorná nebyla, to je pravda. Pro mě, já jsem spala. Ty jsi spala, já jsem řídil nějakých 6-7 hodin, skoro 700 km necelých. Dominik Kouba tady je. A tady je celá hra hudebníci, tyjo. Tady nám budou dělat hluk do videa, tak pojďme kousek dál tady. Jsme hlad, musíme se najíst někde. Zítra máme velkou akci, samozřejmě, na kterou se dostat, respektive získat media pass. Bylo docela dobrý dobrodružství, ale podařilo se, ale hudebníci jedou. Varšava skutečně něco jako Praha, to je takový hodně podobný, nebo to centrum je úplně typicky, řekl, hodně podobný, ale je to krásné město. Jsme tu teda první, já jsem v Varšavě ještě nebyl, co ty? Já taky ne. Taky ne. No a ještě jsme nebyli ani na Gymkhaně GRID, jenom dneska fakt vyzvednout media pass, aby zítra mohl natáčet, zítra se jdou betly. Dominik teda skončil 16, takže pojede s prvním, bude mít dost těžký. Ale říkal, že zase jako je jediný kouří, že jo? Aspoň tak, aspoň něco má speciálního v tomhle stylu. No, že všichni tak, co tak jezdí, tak jako nekouří skoro vůbec, jen tak jako nějaký čmoudíky, ale že Dominik to tam skutečně vždycky zapálí a hulí. To tam pořádně zahulí. Já si tady zkusím něco lehce ponatočit. Máme jídlo a zítra se uvidíme přímo na Pták Expo, nebo to je docela dobrý název. Na Pták Expo, kde se teda jede ta Gymkhana GRID. Mě už to celá bolí ruka z toho, takže to asi bude stačit zatím. Tak mi jdeme jíst. Poledne vlastně už skoro máme, víš, kolik máme, skoro procpali jsme se, máme lístky, máme vstupy, média pás, máš taky pásky na ruku, taky všechno, dobrý je to. Jdeme najít Dominika do depa, v 1 hodinu je autogramiáda, potom něco a od 3 je představení a od půl 4 závod. Myslím, že se nám Dominik podepíše. Mohl by se nám podepsat, doufám. Jako jdeme tady samozřejmě za Dominikem. A pak je tady pár nevýznamných jezdců jako Daigo Saito nebo Ken Block a, nebo Peter Solberg a jiný takový neznámý hvězdičky, bych tak řekl. Uvidíme, co tady vypadá. Je tady nějaký? Jo, tam ne, tam je pedok, tam je pedok. Chceme podívat tam, ale je to člověk takový nějaký prázdný, ne? Něco chybí úplně. A tady jsou ty depa všichni. A vidím Dominika už. Neskatáme z kraje. Nazdar, všichni tady škodáci, nazdar, čau. Čau, ahoj, čau, tak já. Dobrý. Čau, Dominik. Čau. Já nevím. Tak co jste viděli? Čau. Kluci, Karel. Čau. No, on si mě bude pamatovat z Brna, když jsem ho ráno vzbudil, vole, kriminální policie odevři, vole. Já myslím, že bouchám na Matyáše. Tak čau. Nic moc, no. Jak nic moc? Já jsem se probudil a zjistil, že nebudu ani live streamu, nic. To ješ moc brzo, to musíš vyhrát, ne, abys tam byl na live streamu. Ne, oni ho pouští o půl hodiny díl ten live stream. No já vím, no, tak musí postoupit, že jo. Jo takhle, no to jo. No to jo, ale že jsem jakoby v podstatě asi jediný battle, který jakoby nemá live stream. To je hodno. Což je škoda dost. To je dost škoda, no. A Smoke and Style taky nejsem. Nejsi, jo. Můžeme ty. Nemám jméno, no, na to. Ještě, musíš zapracovat. Na příští rok, na příští rok zapracovat, dobrý. To mě trošku naštvalo. No. A s kým teda jedeš battle? Baxi. PS13. Okay, znám Baxiho. 800 koní atmosféra. No, si to pojede s GTRem. Jo? Nevím. No, to má takové turbo. Tak to není atmosféra, když má takovýhle turbo. GTR není. Jo takhle, jo takhle. Ne, on má to různé leso a v tamtom ani nevím co je. Vím, že tady takovýhle turbo a nafoukne se mu vždycky až v cíli. Hlavně tady všichni jezdí rovně a žádná show, nic prostě. Jo. To uvidíš, jaká je to nuda, fakt je to jako nuda. On se obtočí a několikrát kolem toho kuželu nejde bokem prostě a rovně, nic prostě no. Mají to úplně jiný vlastně než mi ty pravidla v tomhle tomu. Má, já jsem jim to říkal, že prostě mám furt v hlavě to, že se nesmím narovnat, že naše Gymkhana se jezdí jinak, tak to nechápal no. Říkal, že tady prostě precizní všichni, rychlí, rovně a nesmí to hlavně uklouznout. Protože se ztrácí čas. Je to tak, no. No takže v tom je ten rozdíl největší. Připraveno máme, tak... Výborně, výborně. Tak ještě nemají tady 100 oktan, člověče. Nemají jo? Fakt jo. Ani na šelce, ani vervu. Verva 100 je pro ně verva 98. No jasně, ale to je u nás taky, ale. No, ale je modrá a je lepší, či? Jo, než tady polská. Verva 100 je modrá u nás, no. No. Tady je to normální benzín. Aha. Takže 100 oktan nemají. A co, jak tam to nepadne. Jak jsi to vyřešil? Dal jsi tam prostě, nijak, co mají? No, namixovali jsme zbytky a jdem doufat. To bude dobrý. Jo, to bude. No a co vůbec ta trať, je extrémně dlouhá, jako má minutu 40, minutu 50, což je na Gymkhanu jako hrozně moc. To je no. Možná vypadá složitě, ale fakt není, jako s tím nemám problém se ji naučit, ale je hrozně dlouhá a hrozně dlouhý přejezdy prostě, člověk sadí 1, 2, 3, to prostě u nás taky není, že jo. Jdeme v obě, víš, nejdřív jedem jednu, a pak se prohodím a jedem druhou, ty časy se sčítají a potom vyhrává ten, kdo samozřejmě má menší čas. No. Máš tam nějaký trestní body taky? Trestní body jsou za vteřinu, za cokoliv, co srazíš, barel nebo cokoliv. A za balón je taky, myslím, jenom vteřina, ale když ho jako mineš, nebo tak ani se na něj nesnažíš je, tak máš diskvalifikaci. Jo, jasně, chápu. Jo. Jinak jako úplně přísný to není, no, vteřiny. Přidávají vteřiny, parking není žádný, jedeš prostě. No jo, no, je trošku jiná Gymkhana. Je to jiný, no. Je to jiný. A která je lepší? Ta naše. No je to jak v Letňanech, no samozřejmě ta naše, jezdí bokem. Gymkhana je show a tak to mělo být, no. No, je to takový nějaký... Tak nějak někde na pomezí trochu, víš? No, hlavně to tady jsou všichni jako přehrocený z toho hrozně. Jako každý prostě chce tady vyhrát a snaží se a neberou to úplně jako zábavu, no. U nás je ta Gymkhana jako sranda a takový jako odlehčení zpestření. No, tak tady ty velký hvězdy, viď? Je těžký, no. No, tak. Ani toho ježdění nebylo moc. Měli jsme vlastně 3 tréninky, takže jenom 3 jízdy a... Jako 3 jízdy na každý? Půlce, jako na tak, výši, na právě. A to je vlastně všechno, no. Prostě počítají s tím, že je člověk zkušený a mistr a umí a nepotřebuje trénovat, jenom si to zapamatovat a rovnou je. No tak Dominiku, no. Držíme palce, že? Držte mi palce, no. To, až uvidíte video, tak už asi výsledek budete vědět. To je jasný, no. Když nebudu na livestreamu, tak budu asi zase livestreamovat z auta, se mi zdá živě. Máš tam nějaký držák, abys mohl řídit? Spastlený držák na mobil. Jako. Dobrý. Tak jo. Tak co vy, kde jste byli? Ahoj. Já jsem na tribuně, jak to vypadá. Ale super, super, ale ještě se nic neděje, no. No. Bohužel, musíme počkat pár hodin ještě. Jste se tam dostali už na tribunu, získali nějaký stupy, které vás tam pustějí. Já mám zatím tohle, no. Ty máš, jo, takhle. Jako jsem spotter, že jo, tak my máme jakoby drivera oba dva. Jo, jo, chápu. Takže já můžu na víc míst a různě. Super. Dobrý. Já musím Dominikovi dát nějaký kamery do auta, abych něco natočil, nějaký onboard tam. To chce, to chce. Aspoň, aby to byl ten záznam, když už to tady je. Přesně tak, on třeba něco natáčel, ale jo, nevím, co to bude. Uvidíme. Tady máme Daigo Saito Supru novou, takže ta byla v předchozím videu, že jsem jezdil v sériový Supře a tady to už je ta závodní upravená a podle mě to vypadá kurevsky dobře teda, jako já myslím si, že takhle jakoby ty Supry můžou jako vypadat a to bych řekl, že to chci domů! Pěkně rozšířená, pěkně upravená, pořádný bodykit, samozřejmě pod kapotou je teda 2JZ motor, ne ten bavorácký, ale si i na ten bavorácký časem přijde jakoby tunerská scéna. Teďka holt samozřejmě 2JZ, to už známá věc, ale autopecka. Řekl bych, že tohle bude úplně ideální stroj na Gymkhanu vzhledem k obrovským, ale obrovským rozměrům, ale je to jako styl. Je to jako žádná, jako tohle opravdu, ty vole, vlastně fakt jezdí bokem. Tamhle to normálně je vidět, podívejte se na to. Ta Supra je Daiga, víš? Jo, ta Supra je Daiga, no. A tohle to je teda Alex, neznám ho vůbec. Ty krásno, tak to je, ale holy hell. A to je S13. Baxi. To je Steve Baxi Bigoni. Tak má jméno. A tady to je jeho druhý auto. S13. Atmosférický LSO v tom. S13. Atmosférický LSO. Ano. A to je super taky, no. Takže máte dost dvě jako hustý zbraně. Jo. A hezky mu to tady voní. Hezký depo má, no. Depo je prostě monstrózní, bych tak řekl. Takovej randál, to je. Pak bude člověk něco natáčet. Hyundai, jo, ale Hyundai jako to opravdu jsem nečekal tady. S Nankang pneumatikama. Hyundai, že by jako první takovýhle tovární tým tady. Zrovna Hyundai, že jo. Tady probíhá autogramiáda ještě před samotným závodem. A je tady slušná fronta. Nevím, jestli tam je někde skloný Dominik, že to možný. Ale tyjo, jestli se tam vůbec někudy dostaneme. Ale depo je jako v úctě hodí taky teda. Tady samozřejmě v rámci Gymkhany GRID ještě únik probíhá probíhá ještě výstava aut. Což úplně jako, ne, že bychom tady nějak strávili mnoho času, ale dobrá kombinace. Klasicky. Tohle bych si líbil. Ne jo, špatně. Co bych si líbil? Já. Co je na tom hezký? Nebezpečná. No, jak bych to tady dokumentoval, tady ten sraz. Tady pár aut a pár driftáků, pár nějakých snížených, upravených aut, který tak všichni víte, vůbec jako nemusím. Takže je to dost chudý tady teda uvnitř, říkal jsem to, že to bude o něco větší. Takový mini srázeček, takový lokální sraz, takový polský, takového nákupního centra. A to zas ne, to jako přeháním, ale je to fakt málo aut teda. Mohl bych to být mnohem víc. Žádná mega bomba. Jsou 3 hodiny, začíná představení jezdců. A my už nevíme, kam se dostaneme. Když člověk má média pás, ale nemůže nikam. Což je dost jako paradoxní, když člověk média má natáčet a nemůže nikam jít. Tak uvidíme, kam nás pustí, ne? Takže nepustíme samozřejmě nikam a všude tady je obsypáno, takže tady se moc dobře natáčet úplně nedá. Tady se vůbec někam dostat, jako točit, to je teda jako prakticky nemůžu, musím tady v nějakém tom monster sekci. To se aspoň dá dostat, ale stejně jako tady to vidět pěkný prd. No, uvidíme, no, co se vůbec něco rozhodně podaří vytvořit a natočit. Potom to jsou teda hustý simulátory, jo. Vypadá dobře, to vypadá fakt krutě dobře. No, se to válce tak vyjevat, že tam to klouže jako debil! Že to tam klouže jako debil na tom boleji! Mě lásko, byl tam dřív, ne úplně o tolik brutálně jako předtím, ale byl tam dřív. Nedá se nic dělat, nedám to, furt hrabou hrozně. Ujel mi fakt o kouda, mi ujížděl jenom, fakt o vteřiny. Fakt to nebylo o tolik tentokrát, já nevím, jestli jste to viděli na tom videu, ale bylo to jenom o kousek. Je to poměrně dost jasný, bohužel, no. Został zdyskwalifikowany, ale tak jak powiedziałem, Maxi został dyskwalifikowany? Będzie albo Marko Paliana, albo nasz polski zawodnik Paweł Korpulewski. Tego dowiemy się później, ponieważ czekamy na auta 4. To było rozrychlić. Ale jel krásny, to jo. Dominik prostě... A nevědět, že tady prostě hodně jedou rovně a na rychlost, takže se to tady snaží klouzat a je přesně. Jo, to je pravda. No, uvidíme se, ještě uvidíme. Škoda. Tak to nejlepší jsme viděli. Ano, to nic už tady nebude, co? Můžeme domů. Začíná nám tady pršet, že my se vracíme zpátky do pasa Dominikem. A normálně je tady vůbec někdo? Tady je normálně úplně lidu prázdno. Že se asi dívají někdo na tribuně pravděpodobně. No tak se dá dělat, no. Je tady prostě prázdno, nikdo tady není. Ale tak musíme sundat kamery aspoň, viď. Oni tady ještě zbyli v autě, dobrý, jsou tam. Nice. A tak třeba se Dominik ukáže. Co Dominiku? Dalo se to čekat, no, ale nebyla to taková ostuda. Zás to pěkně, tyjo, ten čas jako byl dobrý, tak kromě ty chyby, že jo, to víme, no, ale tak... Chyba, bohužel, no, stres. Ale stáhnu to hezky. Ale myslím si, že už to bylo, teď jsem koukal na livestream zpětně a ta druhá už byla fakt jako těsná. Jo, byla, no, byla. Že to jako stačilo malinko a... Ano. Už to nebyla ostuda, na tam těch gumách by to byla ostuda, sice show, ale pomalá ostuda. Co hezky. No, tak. Dalo se to čekat, no. Dalo. Ono těch 300 koní taky je někde znát furt. Jako je, no. Určitě jo, i na té Gymkháně 300 koní na rovince je znám. Jo. Hezká práce, gratulace jako i tak, hezká práce. No, a tady mám tvoje zástavy, tak já tady stáhnu a nekopíruji to. Je podvečer a my to balíme. Protože proč? Je to taková nuda. Samotná výstava, žádná bomba. Samotné závody, taky žádná bomba. Takže balíme to, jdeme na byt a jdeme spíš ven na večeři a na afterparty a tak. To bude, myslím, to nejzábavnější tady, co se v Varšavě dá podniknout, že? Přesně tak. Bylo to absolutně strašně moc nudný a těším se, až uložím Gymku v Čechách. Jo, to je, panečku, zhodnocení, no, to krutý. Jako ty čtyřkolky by se daly koukat, ale jinak jako je to fakt slabo, tak to tam nekouřej, nejdou bokem, jako nic zajímavého tam jako prostě na to koukání úplně není, no. Takže na tom livestreamu možná ještě jo, ale takhle naživo, zklamání. No nic, no nevadí, my to teda balíme, děkuji za váš čas, myslím, to je hezky, no a je to všechno, že my se loučíme, tak zatím, mějte se pěkně, čau. Ahoj.